Už v 15 letech hrál menší role v činoherním studiu v Ústí nad Labem. Například v představeních Tři mušketýři, Procitnutí jara, Pitínského matka, Kokto, Úv dvojhlavý orel, Císařův mimo od Václava Renče či jedenácté přikázání. Po absolutoriu na Damu se společně s Ústeckou divadelní skupinou dostal do Pražského činoherního klubu, kde hrál v inscenacích Král nekrál či Skrocení zlé ženy. Objevil se také na scéně divadla komedie a to v představeních Bandity a tvar věcí. Dále pak v Arše ve hře E. F. Burjanovi kladivo na divadlo a v divadle Bláník ve hře pod Jižním křížem. V divadle Viola se představil ve hře Tím končím tvá láska M. D. Zliubou s Kořepovou a zločin Lorda Artura Savila.